pooperační fázi, po operaci víček, je několik období. V prvním období zhruba do 4. 5. dne po operaci, kdy jsou otoky, je potřeba obkladovat, dodržovat relativně klidový režim. 6. až 7. den obvykle odstraňujeme stehy z víček a další týden na jizvy není vhodné příliš sahat, spíše opatrně ošetřovat, promazávat jizvičky na dolních víčkách, promazávat jizvičky po směru jizvy od vnitřního k vnějšímu koutku, na horních víčkách to samé od vnitřního k vnějšímu koutku promazávat, buď můžeme prstem nebo vatovou štětičkou, pokud víčka ještě otýkají i další týden, klidně k studené obklady používat dále a nechat jizvu, aby se sklidnila. Tlakovým masážím nebo větší péči o jizvy můžeme přistoupit nejdříve 2 týdny po operaci víček, protože předtím je jizva příliš křehká a riskovali bychom roztažení té jizvy. Tlakové masáže od toho 2. týdne, zhruba až do měsíce až 2 po operaci, můžeme provádět. Obvykle není potřeba je provádět v té části jizvy nad víčkem nebo na dolním víčku pod okem. Nejčastěji je potřeba provádět tlakové masáže ve vnitřních koutcích a ve vnějších koutcích. Ve vnitřních koutcích provádíme ty tlakové masáže tak, že konec jizvy přitiskneme ke kosti nosu 2 prsty a zhruba po dobu 8 až 10 vteřin tlačíme, počítáme do 10, povolíme, počkáme, až se kůže prokrví a masáž opakujeme 3x až 4x. Pokud mají ženy nehty, můžeme provádět masáže klouby prstů tímto způsobem, přitlačit kůži proti kosti nosu. Ve vnějších koutcích tam to již problém není, tam prstem pouze nasáhneme za tuhlý pruh jizvy a proti kosti přitlačíme opět na těch 8 až 10 vteřin a 3x až 4x opakujeme, ať už v zevních koutcích horních víček nebo v zevních koutcích dolních víček. Tyto masáže stačí provádět ráno a večer, není potřeba častěji a tak dlouho, dokud ta jizva nezměkne. Někdy to stačí týden, 10 dnů, 2 týdny, u někoho to je třeba až měsíc, než ta jizva změkne. Jizvu je potřeba chránit před sluncem, minimálně měsíc nevystavovat jizvu slunečnímu záření, pokud na sluníčko jdeme, překrýt buď make-upem nebo krémem s vyšším ochranným faktorem a aktivně se neopalovat. Stejně tak s fyzickou zátěží, minimálně 2 týdny bychom neměli fyzickou zátěž, sportování, cvičení provádět, že dochází k překrvování a otoku jizev a víček a od toho 3. týdne můžeme postupně zátěž přidávat a podle toho, jak víčka reagují, se můžeme zhruba do měsíce vrátit do běžného režimu.